Záchranná stanice pro volně žijící živočichy je součástí příspěvkové organizace Lesy hlavního města Prahy. Jejím posláním je pomáhat zraněným a také jinak handicapovaným volně žijícím živočichům s cílem navrátit je po vyléčení zpět do pražské přírody. Rada hlavního města Prahy schválila změnu územního plánu. Investorem budou Lesy hlavního města Prahy, to znamená, to zase závisí, jak oni budou rychle s přípravou hotovi, ale z hlediska územního plánování a z hlediska přípravy toho území by to už po příštím zastupitelstvu mělo být všechno v pořádku. V záchranné stanici pro volně žijící živočichy v Jinonicích byly v době naší návštěvy především ježci, ale i husy, kachny, liška a poraněný kos. Prostě všichni ti, kteří se v Praze buď ztratili, nebo nešťastnou náhodou přišli k úrazu. Díky této změně územního plánu, pokud ji tedy ještě schválí zastupitelstvo, se bude moci tato stanice rozrůst a díky tomu i zlepšit a zkvalitnit své služby. Záchranná stanice má i své lůžkové oddělení, kde jsme zastihli ukřičenou kavku a také smutného puštíka obecného, který si tu léčí oči. Přestože záchranná stanice v Jinonicích pečuje o handicapované živočichy pouze na území Prahy, tak ročně tu přijmou až 2500 živočichů. Takže její rozšíření a modernizace je více než nutná. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.